Zdravíme vás, turistáci. Jsme zase 20 km od Verbánie, ale tentokrát směrem na jih. A tady se nachází další jezero, které se jmenuje Lago de Horta. Možná je jezero Lago de Horta takové klidnější a možná sem jezdí i méně turistů. Ale atraktivita tohoto místa je opravdu veliká. Jsou tady nádherné památky, nádherný ostrov, krásné hory a taky nádherné historické centrum. Takže ten, kdo netouží po úplně velkých zástupech turistů, pro něj je toto místo jako stvořené. My se právě nacházíme v Horta San Giulio, jde o starobylé městečko s krásným historickým centrem. Součástí tohoto městečka je Isola San Giulio. Na ostrově Isola San Giulio je krásné staré městečko. Nejznámější stavbou na ostrově je pak Bazilika di San Giulio. Bazilika ta je pojmenována po Giuliovi z Novary. Přímo naproti Isola San Giulio nacházíme jeden z 9 areálů Sacri Monti a ten patří do světového kulturního dědictví UNESCO. Kdo by snad nevěděl, co je to Sacri Monti, tak je to v překladu Svatá hora. V centru láká návštěvníky především toto historické náměstí, ze kterého je krásný výhled na Isola San Giulio. Na náměstí najdeme mnoho kavárniček a restaurací. Taky tady najdeme jeden obchůdek, který nabízí místní pochutiny. Vyrábí se tady totiž čerstvé těstoviny neboli pasta fresca, a taky sušené houby, neboli fungi secchi. Místní mouka, neboli farina 00, je prý nejlepší na světě. Teď si ještě v krátkosti povíme, kam se podíváme příště. V příštím videu se můžete těšit na Lago di Mergozzo, kde se budeme toulat místními uličkami. Takže pokud ještě nemáš odběr, tak to rychle naprav, aby ti neuniklo video z krásného Lago di Mergozzo. Povíme si něco o kvalitě místní vody a projdeme se různými zákoutími stejnojmenné vesničky. Takže neváhejte, klikněte dole na tlačítko odběru, dejte si ho i se zvonečkem, ať vám žádné další takové video neunikne. No a teď už pojďme zpátky k jezeru Lago de Horta a nyní se nacházíme v městečku, který se jmenuje Omeňa.
Omeňa je přirozeným centrem Lago do Horta a každý čtvrtek se sem sjíždějí davy turistů na velmi oblíbené mercato neboli trhy. Každou hodinu odsud odplouvá loď, která vás zve na okružní jízdu po celém jezeru, samozřejmě i s návštěvou Isola San Giulio. No a to už je pro dnešek všechno. Tak si dejte odběr, my vám moc děkujeme za sledování našeho dnešního videa. A když zaklikneš zvoneček, tak ti žádné další takové video už neunikne. Tak ahoj!